Čaute lidičky, tady Nikolás. A dneska to je čtvrtý díl z mého survivalu. Tak mohli bychom se na to vrhnout a jdu na to. Jdeme na to. Jsem tady v minulém díle udělal ten menší domeček. Jenom potřebuju ještě dopálit okna, ale to bude rychlovka. To bych tady měl mít. Tak, sem. Nádhera. Tak, mohl bych si to i docela i rozstřídit. Tak, tady máme slepičku. Slepice nic neudělala. Slepice je úplně pitomá. Slavičky. Se ještě nemůžete pářit. To mi je jedno. Tady jednu krávu zabiju. Tady styky si vezmu. Pak dřevo. A udělám nějaký cedule. Nevím jaký, nevím kolik. A je mi to jedno. Promiňte, že mám tak chraptivý hlas. Já to natáčím v 7:27 ráno. Takže jsem trochu probuzený. Tady by mohlo být, nevím. 3 hours later. Dobrý. Nádhera. Tak. Bum, tohle se tam picnem. Mohli bychom se už přestěhovat. Ten důl tady. To je v pohodě. Tak. Přeberu a jdeme to vytřídit. Za chvilku se bude začíná stmívat. Já si přesunu postýlku. Tak, si sem. Že proč ne? Tak, tady to ještě dopozbírám. A sakra. Já to asi spálem. A teda. Tak. Jo, mám to nabrat. Tak. Že ne, sem bych to nedával, to vím. Sem ne. Bum, bum. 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 Šup, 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 šup. Trc, trc, trc. Trc. A trc. Tak. Najím. A sklidím farmu, udělám ji větší a to bude s váma tady holky. No, co pak je? Ne, nebuď na mě ty krávo jedna. Ale zombík. Dobré ráno. Tak. Tady to seberem a
počkáme daleko. Tak, sem. Tohle vidíme sem a tohle sem. Tak, zbytečné sem. A si vyrobím krumpáč, jo, krumpáč. Takže tyčky. A pak si ještě vyrobím několik kamenných. A sem. A ještě je. Au, jsem se tady kopl do malíčku. Tak. Ne, tahle. A já budu takových, nevím. Tak bych asi nešel úplně těšit, ale šel bych tam jednou. Třeba dáme jakoby gól do příště. Kdybych našel nějaký diamanty, tak vám to dám short. A kdybych nenašel, tak bych vám to prostě nedal jako short. Jednoduchý. Tak, sugar cane. Bum, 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 bum. Nádhera, začalo pršet. Bum. A to je bouřka, to je hustý. Já chci vytvořit hromosvod. Jak se kratí hromosvod? Jsem neměl zatím jako žádný kopr. Jo. Je bouřka, to vidím. A to slyším i. Nevidím to, ale slyším to. Tak. A bum. Au! Pištolo. To bolilo. To hodně bolelo. Au. Tak když u toho budu zase. Zase teď. Bum. Když to dal na svůj barák, tak můj barák už by nebyl barák. Tady. Daj na to. Tady. Tady se z toho budu koukat. Tady. Takínka, na posteli. Že se bojím. Šlu na to. Přespíme to. Tak, snad do mě nešlehneš, ne? A teda. Sekírku by to chtěla ještě jednu. Ne? Na to můžu. To je hustý.
jsem nevěděl, že to můžu přepsat. Šlo nebo co? Hustý. Tak. Tahle vykopete 3 bloky. Další 3 bloky. Tahle se krásně těží velké stromy. Ano, není to nejrychlejší, ale nemusíte nic vymýšlet. Tak já se vám ozvu, až to budu mít dokopaný. A už jsem zpátky, už jsem dotěžil a hra. Máme z toho neuvěřitelný stack a skoro stack a 25. Chci svíčku? Proč nemám svíčku? Zajímavé. A tímto jezírka vypadá moc hezky. Kdybych to poboumiloval, tak by to vypadalo hezky. Ne? Bum, bum. Tak, pojď sem. Tak. Tohle pozbírám a podívám se, kolik už mám natočeno, abych mohl říct, jestli budeme končit, nebo ještě je na to brzo. Ahoj, slepica. Bum. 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 Ne, zpátečku, hoď. Hodná kráva. Tak já se jdu podívat a za chvilku jsem tady. Tak, už jsem zpátky, natáčíme na 17 minut. Tak to už je úctyhodný. Jakoby úctyhodná délka. Tak, tady ještě osázím ty stromy. Budu kopat off-screen, nevím jak dlouho, třeba, nevím, 1, 2. Když našel nějaký diamanty, tak bych to nechal. A když nebudu mít náladu, že já chodím do školy, že nebudu mít asi na to moc času něco připravovat, asi to budu připravovat, dělat všechno jakoby tady prostě. Nevadím. Tak, tohle sem. Tak, já se s váma budu loučit a